Čili přijdeme k první přednášce Linux a hry, že kdo by si nehrál, všichni jsme tak trošku děti. Čili Jan Kaláb a Linux a hry. Tímto předávám mikrofon. Slyšíme se? Dobře. Takže já vás tady taky vítám na mé přednášce. Děkuji za přivítání, už odešli. Tak nejdřív bych se rád představil, jmenuji se teda Jan Kaláb, je mi nějakých 20 let, studuju už druhý rok tady na FITu. Hry mě vlastně přivedly vůbec k výpočetní technice a díky nim tady tak sedím. Začalo to někdy důmem, když mě bylo asi 12. Můžete si mě pamatovat z loňské přednášky o Blenderu, se kterým stále dělám, kdyby v tom někdo dělal taky a chtěl si něco zeptat, tak si mě tady pak klidně najděte. Pár organizačních věcí k té mé samotné přednášce. Bude to rozdělené na dvě části po asi 50 minutách s takovou trošku akčnější, interaktivnější přestávkou. Klidně se mě během toho, co tady budu vykládat, ptejte, třeba zvedněte ruku, nebo na mě zařvěte, nebo mi něco hoďte. Já mám těch her připravených na podrobnější představení asi 5, s tím, že to začneme asi tou nejlepší a pak půjdem k těm horším, v uvozovkách horším. A když bychom se k těm posledním dvou nedostali, tak mi to vůbec vadit nebude. Takže mě klidně přerušujte a ptejte se. Tak, jdeme k tomu, na jakém železe to vlastně bude ta přednáška probíhat. To je tady ten můj stroj. Můžete vidět, že to není nějaká úplně nejnovější mašina, ale ty hry na ní stále běží, co je na ní asi tak zajímavého. No, je tam starší Radeon, který má teda takové trošku špatné ovladače, takže třeba Duma 3 vám tady bohužel neukážu. Stormblaster Life 5.1, tam mám hlavně kvůli MIDI syntéze, protože ta na jiných kartách moc nefunguje. A operační systém je tam Ubuntu Linux 7.04. Takže se ptali, proč ne 7.10, je to protože na té 7.04 prostě vím, že to funguje a zatím nemám důvod k upgradeu, ale časem se k tomu určitě odhodlám. Tak. Možná si spousta lidí myslí, že Linux je hlavně pro programátory. Což teda není tak úplně pravda. Už je z něho prostě celkem normální operační systém. A těch her je tu velká spousta. Určitě by se i mezi vámi našli tací, kteří by řekli, proč tady není zrovna tahle hra. Tohle jsem vypotil včera asi během 10-15 minut. Takže těch her je tam spousta. Tak, a dostáváme se k té první hře, která je Battle for Lesnot, česky bitva o Lesnot. Což je vlastně fantasy tahová strategie, takže máte elfy, orky a podobné věci. Vypadá to trochu podobně jako Heroes of Might and Magic, takže když se mě někdo zeptá, jestli máme na Linuxu něco jako Heroes of Might and Magic, tak mu říkám, že je to Lesnot. Ale není to úplně přesná kopie, má některé odlišnosti a trošku se liší. Mimochodem ten Heroes of Might and Magic, tuším třetí díl, vyšel, nebo portovali ho taky přímo na Linux, dá se koupit, ale tuším jen v Americe, u nás nevím, že by to někdo prodával. Ta hra hodně dobře vypadá. Jestli by nějaká hra měla na to, aby se dala normálně prodávat a prosadila se na komerčním trhu, tak si myslím, že je to tato. To se tady na tom slajdu vidíte na pozadí a to logo, tak to už je přímo vzaný z té hry. Ten rozdíl oproti těm Heroesům je ve vývoji postav. Vy si na začátku můžete naverbovat nebo pořídit nějakou základní jednotku a tu v té hře pak používat k boji. A ona tím, že bojuje s nepřáteli a zabíjí je, tak získává zkušenosti. A až má určitý počet zkušeností, tak se posune na vyšší level. A vy vlastně nemáte na začátku té hry šanci ty lepší jednotky získat normálně tím, že si je koupíte. Musíte si je tímto způsobem vytrénovat. Taky má ta hra velice kvalitní multiplayer s centrálními servery, na kterých stále najdete asi 10-20 běžících her, ke kterým se můžete přidat. A tu hru najdete tady na této adrese. Jinak všechny ty hry, které tady budu ukazovat, tak jsou vyvíjeny multiplatformně, takže si je klidně můžete zahrát i na Windowse. Vlastně nikdo vás nenutí k tomu hrát to na Linuxu, ale byl bych za to rád.
Když by to tak bylo i z opačné strany, jo, že ty Windowsové hry by se daly hrát na Linuxu. Tak přejdeme k samotné ukázce té hry. Jo, slyšíme se. Tak prvně si můžete všimnout, že ta hra je vlastně kompletně lokalizovaná. Včetně menu, nápovědy a podobných věcí, snad kromě teda titulního obrázku. Abych se dostal k té nápovědě, tak ta je teda přeložená taky a je velice rozsáhlá. Pěkně... Pěkně obrázků a je to vzájemně prolinkovaná, celé přeložené do češtiny. Máte tady na základním menu na výběr výcvik, tažení, hru těch více hráčů, tu předvedu jen tak zběžně, nějaký load, výběr jazyka a podobně. Když dáte tažení, můžete si jich tady několik vybrat. Ta hra v sobě obsahuje taky editor, kde můžete ty tažení vytvářet a pak je nahrát zase na jejich centrální server a ostatní hráči si je můžou stáhnout a můžou si je klidně zahrát. Tak. Ale tažení je příliš složité na nějaké předvádění, takže se dostaneme na výcvik. Tak, vybereme si jednotku, za kterou budeme hrát. A už nás tady vítají. Tak, to asi přeskočíme. Tak, můžete vidět tady nějakou základní mapu té hry s nějakou tvrzí uprostřed. Travnaté pole, lesy, domečky, voda. Je to rozdělené na 6 úhelníky, takže jestli někdo hrál, myslím, dračím doupěti jsou taky, tak by se s tím mohl celkem zžít. Protože si vnímám, že je tam teda lesy, louka, voda. Ty jednotky, když se pohybují, což časem samozřejmě ukážu, tak je tam i odlišené to, jestli jdou ve vodě, nebo jestli jdou po silnici, znamená, na té silnici dojdou dále vodě, jestli jim jde špatně. I třeba útoky z lesa do vody a podobně. Ta hra je poměrně komplexní na toto. Takže vyláme, to se vám hra říká, vybereme Konráda a už můžeme vidět jeho rozsah pohybu, kam on se může dostat. Tak a hra pro nás, jsme šli sem, tak tam půjdeme. Dobré ráno, taky přeji dobré ráno. Tak a náš pomocní kouzelník nám tady vyvolal panáka, na kterém si ukážeme, jak se vlastně probíhá útok. Není to nějak úplně zázračně složité, že byste museli to překombinovávat a podobně, kde prostě zbraně, které mají ty jednotky a které má nepřítel, někdy se může stát, že třeba máte meč a luk a ten nepřítel luk nemá, takže s tím lukem můžete útočit, aniž on by vám to oplácel. Tady vidíte počet poškození a počet těch útoků samotných. Tady nemáme moc na výběr, takže zbijeme panáka. No. Celkem mi to natřel. Tak a jelikož mě teďka, je to strategie tahová, takže podobně jako šachy, a jelikož mě teďka došly možnosti nebo akční body té jediné jednotky, kterou mám, tak musím ukončit kolo. Druhá tady dole. On mi to potvora hnedka vrátí. Tak, mohli jste si všimnout, že se taky posunula denní doba. Což nám ukazuje tady to sluníčko nahoře. To slouží především k tomu, že některé ty rasy mají výhodu v tom, že vidí dál a jsou lepší v noci, jako třeba nemrtví. Takým, co běžní lidé vidí lépe ve dne. A i tak to se dá ta hra kombinovat, když to proti někomu hrajete. Tak. A na nám nabízeli jsme se přesunuli do vesnice, kde se zaprvé ta jednotka léčí, když v ní zůstane. A za druhé, tím, že zabíráte vesnice, tady jsou třeba na straně... Jo. Na straně další, když zaberete tu vesnici, tak nám to přidává zlaťáky, za které si můžete koupit svoje jednotky. Tak, když jsem obsadil vesnici, tak zase nemůžu nic dalšího dělat, takže ukončím to. Tak, a vyléčil jsem se.
Tak hra mě teďka vybízí to, abych ho přesunul do tvrze, která slouží právě k tomu, abych si mohl ty jednotky verbovat. Já to nemůžu dělat nikde jinde, než v té tvrzi. Takže jednoduše dám pravé tlačítko, naverbuji a tady si můžu vybrat ze seznamu jednotek, tak je tady teda jenom jedna, normálně jich víc. Tak, naverbujeme si druhou. Můžete si všimnout, že tam bylo taky tlačítko přivolej. Jak jsem tady říkal, že ty jednotky se postupně vyvíjejí a vylepšují, tak možná jako z vás napadlo, jak si teda ale v dalším kole té kampaně můžu pořídit ty staré jednotky, které už mám vyupgradované a vylepšené. Je to právě k tím tlačítkem přivolej. Vy za ně teda sice zaplatíte víc, ale často se to určitě vyplatí pořizovat si ty jednotky lepší než nějaké nové chcípáky. Tak. Zase nemůžu nic moc dělat, ukončím kolo. Tak. Máme tu něco jako podvečer. A dáme to panákovi na 3. Tak tady právě můžete vidět to, že já mám luk a on ne. Takže dobře mu to. Tam se úplně netrefil. Samozřejmě ty souboje se dají zrychlit, takže nemusíte čekat na to, než oni si povyměňují ty útoky. Ale jelikož jsem tady měl menší technické problémy, jak jsem musel použít standardní nastavení, kde to zrychlené není. Tak on mi tady vyvolal další panáky, ale na ty už asi kašlu. Tak ano, jsem. Já už to chápu. Doufám, že vy také. Když mi to všechno vysvětlí. Když se dostaneme každé více hráčů, kterou projedu teda jen tak zběžně, můžete tady vidět, že se můžete právě připojit na oficiální server, přidat se ke hře po místní síti, hostovat síťovou hru, nebo to můžete hrát i s kamarády na jednom počítači, nebo to můžete hrát proti vlastnímu počítači. Když se připojím na ten oficiální server, na to bude. A už tady můžete vidět několik probíhajících her, seznam hráčů. Je takový celkem snad i standardní rozhraní těch skvělých her po internetu. Tak. Bylo k Vesnotu asi tak všechno. Chce se někdo na něco zeptat? Ano? To jsou nekomerční, dokonce ten Vesnod je snad i kompletně open source hra, takže můžete si je klidně upravovat, přidávat si tam svoji grafiku, svoji hudbu a podobné věci. Jsem taky na začátku zapomněl zmínit to, děkuji za upozornění, že všechny tady ty hry, které budu předvádět, tak jsou právě že open source. Těm komerčním hrám se dostaneme, nebo trošku je zmíním i teď, a dostaneme se k ním v druhé polovině, kde se budu věnovat emulátorům, které právě většinou slouží k tomu, aby jsme na tom Linuxu mohli rozjet ty komerční hry vyvíjené pro jiné platformy. Tak, druhá hra, kterou jsem se rozhodl vám předvést, je Open Arena. Někomu ten název může připadat už povědomí. Je to vlastně open source předělávka Quake 3 Arény. Doufám, že tady Quake 3 všichni znáte. Je tu někdo, kdo ne? Tu neposlouchám. No a když ve stručnosti shrnul, tak jde o to, že pobíháte v nějakém bludišti a máte zabíjet soupeře a oni se snaží zabíjet vás. Taková elektronická vybíjená. Možná někteří z vás i vědí to, že ID Software uvolnil Quake 3 tak trochu jako open source. On teda uvolnil pouze ten engine. Takže vy sice víte, jak nakreslit v Quake engineu kostku, ale už nemáte ty modely, nemáte ty úrovně, nemáte textury, zvuky, nemáte nic, máte jenom ten engine. A tak se právě
partička vývojářů rozhodla, že by nebylo úplně od věci toho Quakea udělat kompletně open source. Což je právě ta Open Arena, takže v té Open Areně máte úplně stejné zbraně, pravidla, herní režimy jako v Quakeovi trojce a trošku jsou tam převzaté i herní režim z Quake 3 Team Areny, což byl vlastně datadisk, takže tam máte i Capture the Flag k tomu. Jak už jsem teda zmínil, tak samozřejmě ten obsah, který v té Open Areně je, tak je kompletně pod GPL licencí, takže veškeré ty zvuky a tak právě zase jsou volně dostupné. Ta hra můžete ji najít i na webové adrese openarena.vs. Tak jo, ještě jsem zapomněl zmínit, že ten engine, na kterém teda běží, tak není úplně čistě ten, na kterém byl udělán ten původní Quake 3, ale je mírně upravený, jmenuje se EO Quake 3 engine, který přidává možnosti pro detailnější textury, lepší síťový kód a možnost pro 5.1 zvuk, který vám tady teda nemůžu ukázat, ale je tam. Tak, on se přešel k týmu demonstraci. Slepý. Tak, můžete vidět, že to opravdu vypadá jak ten původní Quake 3. To menu je úplně stejně vyrobené. Takže i když vlezete do setupu během ovládání hráče, všechno vypadá absolutně stejně, téměř identicky. Dokonce bylo zachované i to, že možná si někteří pamatují, že v Quakeovi trojce byly nejenom humanoidní postavy, ale taky nějaký běhající mechanický očičko a podobné věci, kterým se ten Quake právě dost odlišuje od těch jiných titulů, jako Unreal Tournament a podobné věci. Tak i toto tady bylo zachované, takže zde můžete najít, nevím, pavoučí ženy a podobné příšerky. Tak já mám nejradši Linuxového geeka. Tak. Ta Open Arena obsahuje i obyčejnou singleplayerovou jednoduchou kampaň proti botům, který jsou teda přepsaní a jsou mírně stupidní oproti původnímu Quakeovi. Ale abych teda přešel k nějaké samotné ukázce. Tak, někteří z vás můžou tu mapu už poznávat, je to předělaná nebo upravená mapa z Quakea jedničky. No, já doufám, že tady mám. Je si všimnou, že ty textury jsou, nebo měly by být mírně i lepší a detailnější než v tom původním Quakeovi, takže ta hra je hardwareově trošičku náročnější. Já bych tady nějakého nepřijel. Děkuji za raketomet. Měli by, že ti boti jsou opravdu poměrně stupidní a když je dáte na všichni, tak není problém. Tak je dostat. Tak, samozřejmě Quake by nebyl celkem nic bez možností multiplayeru, takže i ten Open Arena nabízí. Možná by se někdo mohl zeptat, jestli je to kompatibilní s tím původním Quakem. Bohužel ne, jak jsem říkal, ten engine je přepsaný, takže můžete hrát jenom s hráči, kteří hrají taky Open Arenu. Ale těch je taky poměrně dost. Není problém se k ním přidat. Můžete si i povšimnout, že jsou tady uvedené ty herní režimy, některé jiné než ty standardní. Open Arena jde až tak daleko, že se snaží podporovat i ty mody, které byly pro původního Quakea, takže většina z nich funguje. Jejich seznam naleznete na webu té Open Areny. Tak máte k ní nějaké dotazy? Jsou mírně větší než u toho původního Quakea, ale tím, že jsou tam právě ty lepší textury, tak to chce hlavně trošku víc paměti, ale není to až tak extra náročný. Má se jako nějaké 700 s normální grafickou kartou, se to dá bez problému hrát. Nějaký dotaz? Mám, že vás neuspávám.
Tak. Chce zeptat tam policajtů, kolik máme hodin? Jo. Jo, to tak nějak nevychází úplně ideálně, ale to je v pořádku. Tak, další hrou, kterou doufám, že moc z vás by už jako nemuselo znát, jsou Frets on Fire, v českým překladu jsou to Pražce na kytaře v plamenech, nevím, protože jsou ty český překlady vždycky zní tak stupidně. No, jedná se o open source předělávku konzolové hry Guitar Hero, kterou už by možná někteří znát mohli. Ta hra je vlastně simulátor hry na kytaru. Vy, když jste si pořídili ten Guitar Hero na konzoli, tak jste k ní dostali vlastně model plastové kytary a mohli jste si u té hry připadat, jak na tu kytaru fakt hrajete. To se tady ta hra snaží simulovat, jenže většinou počítači model kytary nedostanete. Tak se vývojáři z Finska zamysleli, nebo možná strašně opili. A přišli na to, že když tu klávesnici chytnou tak, jak to tam drží figurant, tak se to dá simulovat ta hra taky. Možná na to přijde strašně stupidní, ale ta hra je úplně úžasná na různé party a podobné akce s více lidmi a troškou alkoholu. Pak jako opravdu doporučuju. Ta hra je kompletně napsaná v Pythonu, což sebou nese teda některé neduhy toho Pythonu, takže ta hra někdy neběží úplně ideálně, někdy spadne. Ale když jede, tak je to fakt super. A ona většinou jede, nesmějte se. Taky umožňuje možnost importu písní z toho Guitar Hero, takže když máte, vlastníte ten originál té hry Guitar Hero nebo Guitar Hero 2, nebo myslím, že tak té nové verzi už je i možnost nějakého datadisku k tomu Guitar Hero, tak si ty písničky můžete přeimportovat do té hry Frets on Fire a normálně je hrát. Tudíž k té hře samotné, tím, že je zase open source, tak dostanete asi jenom 3 nějaké základní otevřené písničky, které jim k tomu někdo vyrobil. A víc nic. Zatímco v tom Guitar Hero máte klasiky od, já nevím, AC/DC a podobných větších kapel. Doufejme, že to pojede a že to pojede dobře. Jo. No. Tak, to je jak každý pozná základní menu. Co je na té hře zajímavé, tak je, že používá ve většině případů vektorový formát SVG, takže všechny ty loga toho panáka je vlastně vyrobený ve vektorech a ta hra je vykresluje, může tím pádem krásně zmenšovat a zvětšovat. Bohužel je to trošku pomalejší, než by bylo úplně ideální. Tak, krom toho, že teda můžete ty písničky z toho Guitar Hero importovat, což tady můžete vidět, tak si můžete taky importovat novou písničku, takže když si koupíte nějaké CDčko od vašeho oblíbeného, nejlépe asi rockového umělce, tak si k tomu můžete tu hru upravit a můžete hrát na ty písničky, které jste si koupili. Tak. Jdeme ke hře samotné. Tady můžete vidět na výběr ty 3 základní písničky. Ta hra má taky několik úrovní obtížnosti, počítá vám high scory, dokonce ty high scory je schopná i odesílat na internet. Takže se můžete porovnávat se svými kolegy a kamarády. Tak, si pustím. Doufám, že mi to půjde, kolikem jsem ještě nehrál. Tak, ta hra vypadá skutečně jako původní Guitar Hero. Vidíte tady vlastně nějaký kytarový krk, po kterém vám běhají. A tam je něco trošku lepší. Po kterém vám běží ty noty, které vy musíte tou kytarou vlastně, nebo klávesnicí, sebrat a pak enterem potvrdit, vlastně jako na normální kytaru. Jo. Myslím, že ty obtížnosti se liší především v tom, kolik tam těch not musíte zároveň máčknout. Vždycky buď ještě na tom médium, nepotřebuji moc používat tu
fialovou F5-kovou klávesu. To jsem počíval taky možná mohlo zajímat, jak je to vlastně technicky vyřešené. Protože já když to zkazím, tak přestane hrát ta kytarová, nebo v tomto případě baskytarová linka na pozadí. Je to vlastně tak, že oni mají udělané několik Okforbis souborů. V jednom je ta kytarová linka, v druhém je ta samotná písnička na pozadí. Tuším, že bicí jsou tam ještě zvlášť. Tak, taky si můžete všimnout, že některé ty noty mají v sobě výplň, což vlastně umožňuje to, že nemusím mačkat ten enter k tomu, abych tu notu samotnou zahral. Tak, když jste mohli taky všimnout, že jsem dostal bonus dvakrát, takže dostanu dvakrát tolik bodů. A tady čím déle hrajete bez chyby, to zkazil, tak tím víc těch násobičů vlastně dostanete. Jak se někdo vyzkoušet? Tak ne, no. Nedoporučuju pro toho, co jde v práci nebo podobně, protože to naše kolegy už je začne strašně bavit a pracovní výkony půjdou úplně zásadně dolů. Moc na hlav. Mě to tady přijde to tichu. No, sorry. No. Tady teda jenom nehrál, ale taky tam něco vykládal. Tak přejdeme asi k další hře. To bohužel ne. Ty jsi mohla všimnout, tak ty barevné pruhy, ty noty už tam byly předpřipravené a tu jako nedá. Jo, ta kytarová linka už je vlastně předpřipravená. Taky a on ji prostě jenom pouští a zapíná synchronně s těma dalšíma zvukama, který mu k tomu hrajou. Takže bohužel ne. Tak si taky něco užijete. Tak, aby jsme nehráli tak jenom stupidní zabijácké hry a simulátory hry na kytaru, tak na Linuxu jsou taky určitě logických her a není jich určitě málo. Mezi takovou nejzajímavější jsem vybral Fish Fillets Next Generation od, tuším, že snad prý brněnské dokonce, jsem ani nevěděl původně, firmy Altar Games, která ji vyvinula někdy v roce 98, a dala se běžně koupit v obchodech za nějakých pár stovek, nebylo to úplně nejdražší. Ta hra je velice obtížná, já jsem ještě nikdy nedohrál. Obsahuje 71 místností, je vlastně podobná té původní hře Sokoban, jestli to někdo zná, tak vlastně posouváte předměty a musíte je dostat na nějaké místo, nebo něco tím posouváním předmětů, něčeho tím docílit, v tomto případě dostat dvě rybičky z místnosti ven. Oni mají tu cestu vždycky nějak divně zabarikádovanou. Tak jak už jsem říkal, tak Altar tu hru vydal v roce 98. V roce 2002 se rozhodl uvolnit ji jako freeware, vyšlo to někdy před Vánoci, možná si to můžete na to vzpomenout, že kolem to bylo na české freewareové scéně celkem halo.
No a v březnu 2004 se rozhodl, že ty zdrojové kódy a všechny ty multimediální soubory vydá pod otevřenou licencí. Což se chytli dva bratři z České republiky, kteří tu hru přepsali z původního Delphi do, tuším, C++. Taky všechny ty obrázky, zvuky a zvuky vzali z těch původních bitmap a WAVů, ve kterých to bylo, a přidali to do PNGček a Ogforbisů. Takže ta hra se z nějaký asi 400 mega, kolik měla ta freewareová verze, zmenšila na asi 70 mega, které má ta open source verze. Taky v té Fishfillex Next Generation verzi je přidáno a někde jedna úroveň, já přesně nevím kde, protože tak říkám, že jsem to nedohrál. Tak. Je to asi moc potichu, nebo ne? Takže kolega už zná. Tak, na začátku té hry můžete vidět nějakou základní mapu s linkami. A na těch linkách jsou různobarevné perličky. Ty zlaté, které jsou tady na té hlavní lince, tak ty jsou už dohrané úrovně. Ty, co blíkají, jsou nedohrané. No a ty prázdné, které jsou většinou za těmi blíkajícími, tak jsou, těm se ještě nemůžu dostat, protože jsem nedohrál ty předchozí. Jak můžete vidět, ty linky se různě větví, tak jak to vidíte, tady ještě určitě není jako finální podoba té mapy. Tak. Můžete vidět, že ta hra je taky lokalizovaná do češtiny. Tuším, že je tam těch jazyků snad i víc. Včetně to, že ty rybičky jsou namluvené. Tady to mají jenom česky, to jsem nepředabovával. A mají i titulky, takže pokud se u toho chcete, můžete i učit angličtinu. Tak, já si teda vyberu nějakou už dohranou úroveň, kterou vám předvedu znovu. Když už máte dohranou, tak vám tady objeví takové jednoduché meníčko, kde vidíte počet kroků, tak můžete se předhánět. Můžete ji řešit znovu, podívat se na vaše řešení, nebo to chce zrušit, tak. Ne, to nebyla to, co jsem chtěl vybrat. To nejsou schopný dohrát. Toto jsem měl připravené. Jo. Tady se už dlouho neuklízelo. Tady budu muset zametat já. To budeš. Tak myslím, že rybičky jsou ukecané a mají často poměrně vtipné hlášky, ale když už tu úroveň hrajete asi po 250, tak se vám už oposlouchají. No můžete vidět, že ty ryby jsou dvě, jedna velká, jedna malá. Zve jazyky tvrdí, že ta velká je Maldr a ta malá je Skaliová. Tak, mezerníkem se můžete mezi těma rybama přepínat. Což můžete stejně tak udělat i tím, že na tu rybu kliknete. Já nevím, kterou mám vybranou. A stejně tak můžete šipkami celkem logicky posouvat. Nebo taky myší, když kliknete levým tlačítkem, tak ona prostě dojede na to políčko, které jí ukážete. Což teď teda chci, aby mi dojela sem. No a když kliknete pravým tlačítkem, nebo prostě zmáčknete šipku proti tomu předmětu, tak ona ten předmět začne posouvat. Jsou tu takové určité zásady, které říkají, co která ryba posouvat může, a jsou poměrně jednoduché. Ta malá, drobnější slečna ryba samozřejmě neuzvedne těžké kovové věci a nemůže ani posouvat, takže jak můžete vidět, tak ten válec, který mi tady blokuje tu cestu, tak s ním už nepohnu. A k tomu právě potřebuju pomoc velkého chlapáka, modré velké ryby. No. Jo, rybám taky nemůžete nic házet na hlavu ani nic přihazovat na ty předměty, které už drží, jinak zemřou. Mě zemřou, tak to nemůžete dohrát úroveň. Jak už jsem říkal, účelem je dostat ty ryby ven, tady se teda snažíme dostat ty ryby, tady mi to odprem. Tak, ale tím, že to zkazíte, tak se nic neděje, můžete to klidně backspacem restartovat. A tuším F2 a F3 se dají ty dělat i rychlá uložení, když máte nějakou, máte to ve stavu, kdy si myslíte, že je to dobře, tak si můžete uložit, a když vám nějaká ryba během vašeho dalšího počínání umře, tak není problém se k tomu vrátit. Tak.
Možná mi někoho z vás mohlo napadnout, že by některé ty předměty mezi sebou mohly mít nějaké interakce. Není tomu tak. Jsou to prostě obyčejné kusy jedniček a nul a nic mezi nimi není. Tak já kdybych teďka posouval ten smeták dál, tak mě zapadne tady do té mezery, takže asi potřebuju ten špalek přisunout. A dostat tu rybu sem. Než je ten smeták dostat dolů pod velkou rybu. Myslím, že bude stačit, když to všechno zameteš dolů. Jo. No, tak s tou malou rybu prostě půhnu. To velkou taky. Nechám to klidně spadnout, to zasekne po ten smeták. Tak, jak mi na začátku rybičky tak trochu radili, tak tady budu muset zamést. Tak to taky udělám. Uklidíme smeták. Necháme spadnout tu divnou kovovou věc. A už můžeme odejít z místnosti a tím vlastně dokončit. Paráda! Juhu! Tak, tohle úroveň ještě byla poměrně jednoduchá, ale když se kouknete na některé ty pokročilé, tak nevím jak vy, ale já u téhle úrovně ani po dvou letech nemám vůbec tušení, co s ní mám dělat. Vítejte v nejkrásnějším městě pod sluncem. Vlastně tu hru si můžete stáhnout tady z webové adresy, nebo ji můžete najít ve vašem balíčkovacím systému, což platí samozřejmě o těch předchozích hrách, nemusíte si je překládat ze zdrojových kódů, když nechcete. Určitě. Je to http://lomítko/lomítko. pi2l.etc.sourceforge.net. Když si dáte do Google Fish Fillet Next Generation, určitě vám to najde. Tak. Poslední hrou, kterou se nám rozhodl představit, je Xmoto. To je zase open source předělávka hry Elastomania, kterou možná většina z vás taky snad zná, byla to taková serverovka, kdy vlastně účelem je jezdit motorkou po labirintu, sbírat jahody a na konci se dotknout květiny. Je to strašně stupidně, ale na odreagování úplně parádní hra. Oproti té Elastomanii to Xmoto přináší několik vylepšení. V prvé řadě je to trošičku předělaná fyzika, na kterou si chce zvyknout, oproti té Elastomanii ta motorka chová mírně jinak. Pak je taky to, že ty levely jsou dostupné na internetu, což teda u té Elastomanii bylo taky, ale tady se k ní můžete dostat přímo z té hry. Předpokládám, že v momentě, kdy to tady pustím, tak na mě vyskočí okýnko, teda na internetu jsou nové úrovně, chcete je stáhnout. A tak si můžete tu svou sbírku levelů vlastně neustále synchronní s tím, co je na internetu. Pak jsou to taky duchové a tím spojené i to, že když to má spojení na internet, tak se ukládají na tom internetu nejlepší jízdy ostatních hráčů. A vy si můžete i podívat na to, jak oni tu úroveň projeli, aby se mohli inspirovat. Krom toho vám taky ukazuje, že se jmenuje duchy vaší jízdy, takže můžete porovnávat se s kamarády a podobně. Ale už jsem řekl, je ta fyzika mírně jiná, je to poháněný Open Dynamics Engine a ty levely se oproti Elastomanii dají taky skriptovat v jazyce Lua, takže můžete mít nějaké výtahy, v tom smyslu se dotknete nějaké kostičky a on se spustí výtah a vyveze vás nahoru. Tak, já to tady poběží, já jsem to úplně ještě neskoušel.
ještě trošku omlouvám, ale... Tak, bohužel nové úrovně žádné nejsou, jak by to bylo tam vlevo vidět. Můžete taky vidět, že ta hra je lokalizovaná, Samochvála smrdí, ale to je moje veledílo. Tak a určitě každý bude hnedka chtít začít hrát. Můžete vidět, že v těch úrovních máte i takzvané balíčky, kde můžete vidět, já nevím, máte zvlášť vyřazené úrovně, které v sobě mají hudbu, které jsou naskriptované, úrovně, které jsem ještě nedohrál, jich hodně, protože těch úrovní je prostě fakt strašná spousta. Nové úrovně a já nevím, jestli tady někde i dole rozdělený podle obtížnosti a jsou tady balíčky nějakých úrovní, takže já se kouknu. Ten jsem chtěl. Tady to jsou, tuším, povětšinou přeglaný právě ty úrovně z Elastomanie, takže si je můžete rovnou předvést. Jdeme nějakým opravdu primitivním. Tak, tady už jste mohli vědět, že doleva nám utekl duch a i druhý, což je vlastně moje předešlá jízda. Funguje to stejně jako v Elastomanii. Nikde se nesmíte praštit hlavou během toho, co se snažíte tu úroveň dokončit. Tak, motorku se můžete otáčet doleva doprava, akcelerovat, přenášet váhu dopředu dozadu, ano, a brzdit. To už jsem to udělal blbě. Tady si tam můžete všimnout, že nezbírám květinky, nebo co jsem to říkal, ale ozubená kolečka. Je to tím, že ta hra umožňuje předělávat skiny. Takže já si tu můžu udělat i některou poměrně... Některé skiny jsou poměrně bizarní. A už je tam i kytička. Je nejlepší skóre. Tak, jak byste mi teda věřili, že opravdu se ty úrovně dají stavat z internetu, tak tady můžete vidět ty, které vyšly včera, asi můžete zkontrolovat, jestli nejsou i nové. Nejsou. Tak se můžete rovnou podívat i na to, jak nejlepší jízdu nějakého tamnějšího hráče. Má někdo nějaké dotazy k té Elastomanii? Nebo teda X-Moto, už taky blbnu. Pokud ne, tak bych asi ukončil první část přednášky a udělal si krátkou 10minutovou přestávku, kde, jak už tady slečna říkala, můžete si klidně zahrát Pets on Fire. Já s tím i tak počítal. Klidně mi můžete tu klávesnici rozflákat, já ji za tím účelem kupoval. Tak já bych začal druhou polovinu přednášky. A to trošku jinak, než jsem plánoval, jsem vám zapomněl na konci té minulé půlky ukázat seznam webu, kde si můžete najít více o těch hrách na Linuxu. Jsou to servery Linux Games a Linux Gamers. Jeden z těch dvou dokonce nabízí live DVDčko, kde jsou všechny ovládčené grafiky a jsou tam přidané i některé základní hry do toho. Ta základní. Oni jsou celkem pokročilé, ten Westnoty tam určitě taky. Takže můžete prostě vzít live CDčko, bodnout to k někomu do počítače a zahrát si. Nebo na root.cz je rubrika hry, kde každý pátek představují nějakou novou hru od poměrně kvalitních titulů až po nějaké jednoduché a primitivní hříčky, jestli určitě každý vybere. Tak. Tak v té druhé části, jak už jsem předestřel, se budeme věnovat emulaci. No a nemůžeme začít v podstatě ničím moc jiným než Vinem. Vine je vlastně rekurzivní zkratka znamenající Vine is not an emulator. A on to v podstatě není emulátor, je to jenom vrstva, která vám umožňuje spouštět Windowsové aplikace pod Linuxem.
Můžete tam spouštět jak jednoduché kancelářské aplikace nebo nějaké okýnka, tak právě umožňuje i běh her. A převážně, co znám lidi, tak ho používají právě na to. Dokonce umožňuje i to, že předělává instrukce z Direct 3D do OpenGL, takže u většiny her to snad funguje. Mají tam i nějakou experimentální podporu shaderů, která mě osobně moc nefungovala. Ale... Nebo fungovala, ale běželo to strašně pomalu. Kromě Vainu existují i další podobné projekty, jako třeba CDGA nebo Crossover Office, kdy CDGA se specializuje hlavně na hry a Crossover Office právě na kancelářské balíky, že v tom prý snad už běhá i Photoshop a podobné věci, které teda ve Vainu běhá od poslední verze taky, ale neúplně ideálně. A hlavně, tady ty dva balíky nejsou už open source, ale jsou to komerční produkty. Vine najdete na adrese www.vinehq.org a další zajímavá adresa je appdb.vinehq.org, kde najdete databázi aplikací a můžete se teda kouknout, jestli ta vaše hra nebo aplikace, kterou byste si pod Vinem chtěli zahrát, v tom Vineu běží, jestli běží v té konkrétní verzi. A když vám poběží nebo i nepoběží, můžete se i zaregistrovat a přidat tam informaci o tom, že vám fungovala nebo vám fungovala na půl, nebo nefungovala vůbec. Tak. K Vainu jsem si teda připravil živou ukázku, ve které bych se pokusil rozjet Warcrafta 3. Od Blizzardu. Ono většina těch her od Blizzardu tam běhá fakt pěkně od Diabla až prej snad i po World of Warcraft, který jsem teda ale neskoušel. Tak, já jsem si tady pro začátek smazal adresář, kde jsem měl konfiguráky s Vinem, takže to půjde celý pěkně od začátku. A uvidíte teda, jak ten Vine vlastně ideálně nakonfigurovat, proto aby v něm ty hry běhaly a aby vám běhaly dobře. Takže na... vy to asi moc nepřečtete, že, ty texty. Zkusím v prvé řadě zmenšit a zvětšit ten font. Je to už čitelný. Tak pro základní konfiguraci toho Vainu slouží adresář vine.cfg, teda aplikace, která mi hnedka na začátku nahlásí, že vytvoří nový adresář .vine v mém domovském adresáři. Chvilku potrvá, pak mě seřve na něco se zvukem, tak se dá úspěšně ignorovat. Tak a po chvilku mě vyběhne okýnko s konfigurací Vainu. Můžete vidět, že to vypadá opravdu jak okýnková aplikace, že je to tak hnusně šedé. Na které si můžete nastavit různá nastavení pro různé aplikace. Třeba některé hry potřebují předělat některé knihovny, těch, který ten Vine má v sobě pro ty původní z Windowsů, pokud je máte. Můžete nastavovat emulovaná verze těch Windowsů. Tady se nastaví vlastnosti obrazu. Celkem užitečná věc je takzvaný virtuální desktop, což uvidíte záhy, co je. Když si ten Vine.cfg pustím znovu, tak už tady mám normální plochu jako z Windowsu a všechny aplikace, které bych si i v tom Vineu pustil takzvaně přes celou obrazovku, tak se stejně pustí jenom v tom okně, takže když potřebujete něco na pozadí dělat nebo nechcete, aby vám to třeba zabilo XK, tak se tady to poměrně hodí. Tak. Taky tady můžete vidět, že se dá zapnout ta podpora Vertex shaderů a jiných shaderů. Dají se tady nastavit různé adresáře, jako třeba ve Windowsech máte plochu dokumenty, jak se tady dá nastavit. Taky disky, které se připojují. Koukám, že tady nemám CD mechaniku, to možná bude problém potom. A asi nejzajímavější, nebo nejčastěji budete měnit nastavení zvuku, protože některé ty hry běhají s ALSou, jiné běhají s OSSkem a není to tak úplně ideálně vyřešené. Vím, že ten Warcraft běhá perfektně pod tou ALSou.
Tak. Začneme s tou instalací. Narvu tam CDčko. Které se záhy přimontuje. Tak a jednou vše příkazem Vine a název toho exáče ten exe soubor spustíte. Tak. A můžeme rovnou přistoupit k té samotné instalaci. Tak, taky vás asi zklamu. Vedlo se. Tak, můžete si vybrat, kam chcete nainstalovat toho Warcrafta. OK. No a instalace už normálně běží, tak asi jak byste očekávali. Tak, aby jsme nečekali. Tak, já ji zruším. Mažu si ten starý Vine adresář. Plácnu si tam ten svůj starý, na kterém už je ten Warcraft nainstalovaný. Tak. Můžete vidět, že v tom adresáři Vine už jsou adresáře Drive-C a DOS devices, ve kterém máte ty samotné virtuální disky toho Vineu. A taky tam máte .rec soubory, což jsou normálně. Já se znovu překonfiguruji na to menší rozlišení. Což jsou vlastně konfigurace toho Vineu a registry Windows, který můžete normálně... To je moc. Jo. Které můžete normálně regeditem upravovat. Zlo. Tak, já se teda přesunu do toho. Tak, a tady už je normálně nainstalovaný ten Warcraft. Kde je takovej trošku trik, ono v tom, kdyby se ten Warcraft někdy pouštěli, tak úplně ideálně tam neběží ty animace mezi těma misema. Takže je dobrý prostě adresář movies přejmenovat nějak tak, aby on ho nenašel. A pak to běží perfektně. Tak už tady mám připravený konfák na to. Kde mě prostě přepne do toho adresáře s Warcraftem a dobrá rada, když to někdy budete pouštět, tak si přeto napište Vine debug rovná se minus all. Teprve až potom to pouštějte, protože on ten Vine má tendenci vypisovat spoustu debugovacích hlášek do konzole standardně a tím dost zdržuje tu hru, když to tam napíše, tak on nebude vypisovat vůbec nic a poběží to asi tak dvakrát tak rychleji. Dále můžete vidět Warcrafta Linuxu. Krásné. Už.
Tak přiznám se, že u toho Warcrafta jsem teda použil takový mírný trik, kdy ono se i to, přímo tomu Warcraftu dá říct, aby vykresoval přes OpenGL a pak nedochází k té konverzi a běží to podstatně rychleji. No, ten fakt je občas takový kouzelný, ještě včera to fungovalo. Tak ve stručnosti k tomu Vajnu samotnému, tam to ještě ukážu, jak vypadá ta aplikační databáze. Hnedka na úvodní stránce můžete vidět přehled her, které mají jako nejlepší hodnocení, že v tom Vajnu perfektně běhají. To je třeba Solda, dokonce i hry od Valve, jako ta se i samotná platforma Steam, i Counter-Strike a podobně v tom příběhají, mě teda ne. Ale může být chyba někde jinde. No, sorry, když chcete něco najít, třeba toho Warcrafta, je to jednoduché hledání. No a můžete vidět, že v posledních několika verzích má ta hra v podstatě platinové hodnocení, což je to nejlepší a znamená, že prostě nainstalujete a jede to a nemusíte si s tím nějak hrát a instalovat NoCD patche a podobné věci. Tak. Máte k tomu Vajnu nějaké otázky? No. To určitě jednoduše jde. Když lezete přímo na web Vajnu, už tady, dáte si download toho Vajnu, tak tady můžete vidět, že jsou už předpřipravené balíčky a repozitáře pro různé distribuce. A přímo pro Ubuntu tady máte napsaný jednoduchý návod, jak si tam ten Vine přidat a v ten moment se vám tam objeví. Dokonce jako okamžitě aktuální verze, oni teda mají určitě pár dní zpoždění od té doby, co vydají ten novej Vine, tak asi do 4 dnů se v tom repozitáři objeví. Ještě nějaké otázky? Ne. Tak přestoupíme k dalšímu, teď už plnohodnotnému emulátoru, jménem DOSBox. Ten určitě mnozí z vás znají, protože zase je to multiplatformní záležitost, takže si to můžete spouštět i na Macách a Windowsech a podobně. Je to vlastně emulátor starého počítače s vestavěným DOSem,
tak nějak to jako oficiálně je definovaný, kdy on nejen, že vám emuluje ten samotný procesor starého počítače, tak emuluje i nějakou starou grafickou kartu, starý Sound Blaster, nebo případně Adlib a podobné archivní zvukové karty. Má i dokonce nějaký nástroj na přeposílání nebo přebridžování sítě mezi IPXem a TCP/IP. No a má taky vestavěný DOS. Takže je úplně ideální pro hraní starých DOSových her. Bohužel už není tak ideální pro běh nějakého účetnictví a podobných věcech, což se mě lidi často ptali. Že jim tam nefunguje třeba tiskárna a podobné a bohužel prostě na to ten DOSBox není úplně stavěný. Tak, když si ten DOSBox spustíte, tak můžete hnedka vidět nějakou úvodní obrazovku, která vypadá DOSově. A už jsou tady přednastavené nějaké nastavení pro zvukové karty a podobné věci. A to bych v prvé řadě doporučoval, tak určitě vyexportovat si zase konfigurační soubor od toho DOSBoxu, což se dělá příkazem config.com. Jo, on teda naštěstí má některé vylepšení toho DOSu, jako třeba šipkama nahoru a dolů se můžete přesouvat mezi těma dalšíma a předchozíma příkazama, tabulátor vám to doplňuje. Tak, pomlčka, varitec.conf. A kam to má napsat? Tak, třeba semka, promluvím si to bug. Tak, když to ukončím, tak už tady adresář bugger, kde je vypsaná ta aktuální konfigurace, která už je teda moje mírně upravená. A tu si určitě teďka projdeme. Jinak standardně je ten konfigurák uložený ve vašem domovském adresáři v souboru .dosbox.rc. Takže vy, až se upravíte, dáte ho tam, tak pokaždé, když spustíte DOSBox, tak ten soubor přečte a spustí se tak ideálně, jak ho máte nastavený. Tak, tady ten konfigurák je poměrně pěkně okomentovaný, takže u spousty voleb si můžete netka celkem stručně, ale výstižně přečíst, o co jde. Asi nejzajímavější částí nebo věcí, která se často přeskakuje a lidem ty hry pak běhají pomalu, je nastavení toho samotného CPUčka, kde si můžete vybrat mezi několika režimy toho jádra, normal, simple, dynamic a auto. Normal znamená, že on bude všechny ty instrukce, které ten běžící program požaduje, předávat tomu virtuálnímu procesoru. Simple je ještě nějaký zjednodušený, ale asi nejlepší je použít volbu dynamic, která instrukce takové ty jednoduché, o kterých ví, že se budou dát zpracovat, tak on předá rovnou tomu vašemu CPUčku, který máte v té bedně. A ty hry jsou pak ochotné běžet podstatně rychleji. Důsledek je ale ten, že když si tam dáte to jádro normál, tak on bude mít vytížení CPUčka, což můžete, no asi nemůžete vidět tady vlevo dole, bude konstantní. Tak když si tam dáte dynamic, tak ono bude kolísat podle toho, jak moc on potřebuje těch instrukcí zpracovat na tom svém virtuálním procesoru. Pak si tu dá samozřejmě nastavit počet cyklů, které on má simulovat. A můžete si i klávesovými zkratkama zaběhu, který ten počet cyklů zvyšovat a snižovat. Mělo by to být nastavený samozřejmě ideálně na co největší počet těch cyklů. S tím, že když už to přeženete, tak to poznáte, takže se vám začne sekat zvuk. Což určitě brzo poznáte, protože se to i ukážeme. Tak. Takže ten konfigurák pravíte, a uložíte do toho .dosbox.rc, já jsem smažil to na pořádek. A pustíte ho, tak tady v tom horním řádku zrovna můžete vidět ten počet těch cyklů. Frameskip, on umí i přeskakovat vykreslování některých snímků v případě, že by to nestíhal, tak mu to můžete natvrdo říct. No a běžící program, tak je tam zrovna DOSBox. No a můžete si všimnout, že
přeskládat své zkratky Ctrl a F11 a F12, můžete ten počet těch cyklů snižovat a zvyšovat. Až třeba úplně do mrtě dolů, jestli to tady vidíte, tak to vytížení CPUčka celkem rapidně kleslo. Tak. Tak já jsem si pro demonstraci toho DOSBoxu vybral hru Stunts, která je nad většinou z názvu to závody autíček a patří do sekce Abandonware, což znamená, že ta hra už je zaprvé stará, a druhé ten vývojář už třeba i zaniknul, nebo byl někým polknut, vy tu hru nemáte šanci normálně běžně koupit v obchodě, ale neustále jako oficiálně na tu hru platí autorská práva, ale když to dáte někde na web, tak už vám za to nikdo hlavu neutrhne, protože na to každý kašle. A řekněte případ těch Stunců a i spousty dalších. Když se kouknete na internet, zeptáte se Google Abandonware, tak vám určitě vypíše spousty stránek, kde si ho můžete stáhnout. Asi bych vám doporučil především Home of the Underdogs, se to jmenuje, ta stránka, kde oni se opravdu snaží kontaktovat ty původní vývojáře a získat od nich svolení k tomu publikování. Když ho neseženou, tak prvé až potom to tam umístí. Takže se snaží dělat to, co možná nejlegálněji. No, když už to teda máte, jak chcete si to pustit, tak napíšete DOSBox. Co to pouští? Stunts.com, to je mohlo být i ono. Můžete slyšet, že ten zvuk se trhá. To je právě příznak toho, že těch cyklů je tam moc, takže to smítím. Ten zvuk už jede dobře a i to vykreslování je poměrně rychlé. Taky se v tom konfiguráku dá nastavit to, aby on vám byl schopný to vykreslovat do vyššího rozlišení a ty hrany tak jako trošku divně vyhlazoval. Což vypadá ale na druhou stranu úplně perfektně v momentě, kdy máte nějaké staré hry s komiksovou grafikou. Tak to vypadá opravdu ty linky krásně čisté. Staré Stunts na Linuxu. Tak, my jsme k tomu ještě chtěli něco říct. On to ani nechce. Chce se na něco zeptat k tomu DOSBoxu? Dobrá. Tak, poslední věc, kterou jsem si pro vás připravil, je emulátor ScumVM. Který slouží k emulaci především adventur, nebo teda výhradně adventur. Že pokud máte adventury, kterých dneska už moc nevychází, vycházely spíše dřív, a když už dneska vyjdou, tak většinou stejně těžko na Linux. Což teda výjimkou je snad, nedávno vyšla nějaká adventura Ankh, Oko Osirise, nebo tak nějak. A ta tuším, že má i nějaký port pro Linux. No nicméně, pokud se chcete zahrát i staré adventury, tak je ScumVM absolutně ideální nástroj. On původně sloužil jenom pro běh adventur napsaných ve Scum Engineu, což je engine firmy LucasArts, ve kterým oni mají napsané svoje Monkey Islandy, Full Throttle, Loom a další. A původně sloužil jako jenom k tomu. I dnes je stále na něm vidět, že je hlavně určený pro ty Monkey Islandy, což je prostě klasika. Ale časem do toho byly přidané i možnosti hrání adventur od Sierra, jako třeba King's Quest, Manhunter a podobně. Nechápu, jak jsem to myslel. Jo.
Taky na nich můžete rozběhat i hry na různých jiných, často jednoúčelových enginech, jako třeba Bennett Steel Sky od a Broken Sword od Revolution Software. Oni ten Bennett Steel Sky uvolnili jako freeware. A přímo na webu Scum.vm si můžete stáhnout balíček s tou hrou i v několika verzích, včetně jako namluvené, nenamluvené a podobně. Takže to vám ukážu. Goblin si, snad asi všechny tři díly se v tom dají hrát. Legend of Kirandia a Simon the Sorcerer a spousty dalších adventur. Určitě je lepší používat na to ten Scum než ten DOSBox, protože v tom Scumu to běží podstatně líp. Najdete ho na webu www.scum.vm.org, kde jsou i zase balíčky pro různé operační systémy, dokonce i pro různá zařízení, takže na tady PlayStationu, Portable se dá ten Scum.vm a ty hry provozovat. Je můžete hrát v tramvaji. Tak. Bych vás trošku nevyděsil, tak ten Scum vypadá normálně takto. Lepší. Ale toto je verze 0.9.1, která byla teda v repozitářích Ubuntu. Která je poměrně stará, nedávno vydali 0.10. A na webu je možnost i stáhnout si denních sestavení. Takže já tady mám zrovna build ze včerejška někde. Tady už teda chybí tam ten základní hezký skin, ale běhá to taky jako dobře. Tak. A se si tady můžete nastavit spoustu věcí, včetně toho vykreslovacího algoritmu, který je zase úplně ten stejný, jako byl u toho DOSBoxu. Protože ty Monkey Islandy v tom fakt vypadají dobře. Možnosti zvuku, přes co to má, do čeho to má hrát. Hlasitostí MIDI. Teď vám to já bohužel neukážu, ono ani v jednom z těch dvou her, které jsou free, tak ten MIDI zvuk není. A další jako jednoduché věci. Když se rozhodnete, už si stáhnete nějakou z těch volně dostupných her, nebo máte koupený ten Monkey Island, tak vám většinou stačí vykopírovat si prostě ty jeho datové soubory, který přesně to najdete na webu toho Scum.vm. Dáte Edit the Game, vyberete ten adresář, kde máte ty datové soubory, zvolit a on už vám si tady můžete nastavit včetně věci, jako jsou jazyk a na jaké platformě to má emulovat, protože někdy ta hra vypadala jinak na Amize než na DOSu. No a pak se vám tady ta hra objeví v tom seznamu těch her pro ní určených. A pak ji můžete jednoduše tlačítkem Start spustit. The old man was trying to tell the future, looking for pictures in the campfire. Oh, I see evil, evil born deep beneath the city. Far from the light of day, I see it growing safe beneath a sky of steel, scheming in the dark, gathering... Tak ty midi tam jsou, jenom jsme včera doma nesli. Tak Bennett a Steel Sky je konkrétně adventura ze sci-fi prostředí. Volá se celkem normálně, jako každá jiná point and click adventura, prostě kliknete a hlavní postava tam jde. Někde tady možná bude i nahoře inventář s možností nastavení. Doesn't look as if it's ever used. Shut tight. Just as well there isn't a fire. No, často... Nebo co byste si u týhle, u toho emulátoru mi ještě zapamatovali, je klávesová zkrátka F5, která u
většiny těch her otevře možnosti nastavení, včetně ukládání a loadování a podobných věcí. Escape tam většinou nefunguje. Do DOSu, to víš. Tak. Ten SCAM má svůj zase vlastní konfigurační soubor, který se jmenuje překvapivě SCAMVMRC, kde je to nastavení toho SCAMu samotného, který si tam teda můžete i naklikat, což do boxu nemůžete, anebo se tady můžete ručně upravit, což je často nutnost, protože zrovna včera, když jsem to zprovozňoval, tak mi to nefungovalo, protože jsem tam neměl nastavený ten MIDI port té ALSI a musel jsem zjišťovat, jak to tam napsat. Jinak to nerozjedete. To se nikde nedá klikat. I těch voleb určitě je mnohem víc. To udělal. Než vůbec vidíte tady a než vidíte v tom klikacím prostředí. Takže není od věci projít si tu dokumentaci k tomu a ponastavovat si to tak, jak se vám to hodí. Tak. To by bylo o tom SCAMu taky všechno. Máte k tomu nějaké otázky? Ano? Quest for Glory. Nevím, můžeme se podívat. Tak asi máte smůlu. Nějaké další otázky? Tak to bych byl i rád, kdybyste nějaké takové obecnější k těm hrám měli, protože jsme se dostali na poslední slide. A pokud žádné nebudou, tak asi se s vámi rozloučím. Poděkuji vám za pozornost. Vážně se nechcete na nic zeptat? Ano? On ten Warcraft má totiž ty videa v nějakém DivXu uložené, že se dají normálně pouštět přes přehrávač médií, ale ten Vine tu podporu tady toho DivXu nemá tak úplně ideální. Oni teda jako ty videa v nových verzích už i běhají, ale když jsem to asi před tři verze zpátky zkoušel, tak ty videa měly takové divné barvy a nakonec mi to ten Vine úplně schodilo. Žádné otázky? Ano? Asi narážíte na Open Transport Tycoon Deluxe. Tak to vám asi úplně neřeknu. Já tady ty hry nějak, kromě toho OpenTTD příliš nehraju. A je ten OpenTTD jenom občas. Takže nevím, no. Tady mě zkusit nějaké ty komerční a pod Vinem. To je v nových verzích, co jsem se dočetl, poměrně známá chyba. A to celkem snadno opravit.
V tom adresáři .open.tt je nějaký konfigurační adresář, teda soubor, a v tom hnedka na začátku budou prázdné tady ty možnosti small font, medium font a large font. Tak do těch napište jméno nějakého fontu, který vy tam máte a jste si jistý, že je český, a on to bude vypisovat právě tímhle fontem, jak on používá nějaké svoje vnitřní bitmapové, které úplně nefungují. Wow, tak to vám přesně. Byla 5-3. Ano? Určitě existují. Ta nabídka teda není příliš široká. Jak už jsem říkal, tak ty Heroesy jsou portovaní a úplně ta stejná firma, která portovala ty Heroesy, tak portovala třeba i SimCity a další podobné věci, ale u nás to příliš dostupné není. Jestli nějaké komerční tituly u nás pro Linux, tak určitě věci od ID Software, jako třeba Doom 3, Quakey a podobné věci, které fungují, takže vy si koupíte tu hru normálně v obchodě, tam na tom CDčku máte nějaké ty datové soubory a oni pak přímo na svém webu mají ke stažení ty binární soubory pro Linux. Takže takhle. Většinou jsou to teda především akční hry, jo. Třeba jsem tady dokonce i donesl, jsem zapomněl. Wolfenstein taky opravdu běhá na engineu Quake 3 a taky máte na webu binárky pro Linux. Unreal Tournament 2004 má přímo na tom DVDčku instalátory pro Linux, takže tam prostě jenom strčíte a ono to funguje. Akorát pak jsou zase Linuxové peče u nich. Další takovou dobrou hrou jsou určitě Neverwinter Nights, kterých je ale blbý to, že já jsem se snažil zehnat, chtěl jsem je tady ukázat, ale asi 3 roky, nebo 3 měsíce je mám objednané a právě nejsou schopní doručit. Jak jsem myslel, že prej snad už ani přímo dodavateli nedodává, takže bohužel. No. Ta nabídka moc široká není. Nějaké dotazy? Ano. To úplně, to vám teda neřeknu, ale několik verzí zpátky se tam s tím dotnetem něco dělalo v tom Vajnu, tak v těch novějších verzích, ale nevím. Je někdo? Pokud ne, tak vám tedy děkuju za pozornost a přeju hodně fragů a co nejvyšší skóre.